Scramble Spirits je hra na Amigu z roku 1990 na jedné disketě. Už to hraje a ještě to vidět není, ale to není moje chyba. To dlouho trvá. Už je to tady, teď můžu zkontrolovat velikost obrazu, kterou mám rozhozenou jako vždycky na Amize. A teď nemám ani myš. Dobrý, už mám myš. Proč tady mám 10 obrazovek? Tak si zatím pustíme písničku. Už tady mám jenom jednu. Dáme tam správnou velikost obrazu, abych ji mohl hned za chvíli zase předělat. Tak. A ještě si to dám takhle blíž, kdybych to náhodou nepředělával. Takže co tady vidím? Nesmrtelnosti, samozřejmě mě zajímá jenom, jestli je to zapnutý nebo není. Nic jiného tady nevidím, tak já zkusím zmáčknout. Sakra. Já si chci vypnout nesmrtelnost. Doufám, že není zapnutá. Co to je tohleto? No to nic nedělá. To asi vypadá, že to nepůjde. Jsem tam navolil 1200 Amigu. Že to už rok 90, to už by mohlo jako fungovat. A asi ne. Asi tam budu muset hodit 500. Nic to nedělá. Nebo to čeká na zmáčknutí. Čeká to na zmáčknutí. Aha. Toto už je třetí intro. A furt ta nesmrtelnost tady není vidět. Něco to dělá. Uvidíme. To nevypadá dobře. Ale ještě to může být v pohodě. Tohle už ne. Takže opravdu přijde řada na 500. Hlavně, že jsou tam tři intra a pak to stejně nejde. Takže 500. Žádná pamětní extra nic, takže jenom takhle 500. Zkusíme. Neznáme. Hele, to už tam nebylo vidět, tak proto tam lítaly jenom ty vlny bez tohohle, no. Takže všechno je vypnutý, kredity, životy, životy. Tak dobrý. A ježišmarja, to už taky nevypadá nejlíp. Teď tam nechci ten kas dole. No tam není. Mě to poslechlo. Tak se mi to líbí. Ještě by to mohlo jít, ale... Teď to přestalo všechno dělat. A. No. Vypadá to na letadýlko. To asi na myši nebude, že ne? To je co dělá. Ježišmarja, on je to na nějaký šílený klávesnici. Mezerníkem budu střílet, jo. ZXTF. ZXTF. Jenže na této klávesnici to bude přehozený z a y, takže to vůbec nepůjde. Doufám, že to půjde i na joystick. Ale tohle je něco jiného. Na začátku 21. století lidská rasa měla... Co měla? Kolosální chybu udělala. Tak jedu rychlejš. Jako, co je ta chyba, že si zbombardovali vlastní město, jo? A potom nějaký třetí světy se rehabilitovali. Takže my jsme se vybombardovali a Indie nás ovládla, nebo jak? A jednoho dne potom Země byla obětí překvapivého útoku nějakého zvláštního nepřítele. A kde je ten nepřítel? Nic se tady vzdává. Ne, to ukazuje asi tomu letadlu. Ne, to je blbost, tam nikdo nesedí. No, nevím, kdo je ten nepřítel. No.
Emergency. A hlavně, že to píšou i na nemocnice. A teďka já vůbec nevím, co to je. Nouze to bude. Nouzová situace. Hned to mám mít vyřešit. No. Já zkusím radši joystick. Tohle už jede znova. Jo, vypadá to, že to bude na joystick. Oh, takhle z hora nahoru, jo. Aha, no jo. Stačí držet, aby to střílelo. Ježiš, to jsou obří letadla. Jež, první střela mě zabila správně a je to dost cukatý teda. No na to, že teda... Jak pomalu to střílí, sakra, já to nestíhám. Jak to, že to nechcíplo? Já to musím tou bombou namířit. Nebo počkat, ale ty bomby lítají, až vypadají. Počkat, tady je asi nějak moc. Co to je? To mám asi sebrat. Je, pomocný letadílko. Teď jsem zničil to dělo dole. Ale když ty bomby dopadají strašně daleko, au. To když to nezabiju hned, tak pak už nemám šanci. A nebo ta bomba ho trefí i tak. Nemusím čekat, až spadne. Možná jo. My jsou všichni hrozně blízko u mě. Nemám nějakou bombu, třeba jako úplně v obranu. Teď to tam nějak vybouchlo všechno. To udělalo to letadílko. Co se tohleto? No jo, ty bomby, to vypadá, že oni letějí sice až tamhle skoro na konec. Ale když mezi tím trefí něco, co je na zemi, metr přede mnou, tak bouchnou a zničejí to. Zajímavý způsob. Tohle vypadá na bose. Tam mi to píše, že se druhý hráč má připojit. Tady asi boss nebude. Cože, já to ovládám takhle. Co to je? Ještě to zvětšili, aby se mi to nezdálo moc malý. Víc už to zvětšovat doufám nebudou. To bude nějaký bonus asi jenom tohleto. To nemá ani žádný pozadí, nic. No, to říkám. Ježiši, tu už hraju, že ani nezmizly nápisy. Jsou dost nebezpeční tyhle letadla, oni tady pifnou jednu střelu. Kredity 4, se mi to automaticky připojuje asi. Už mám zase 0 bodů. Jsem se připojil. No, tak tyhle musím zabít bombama. Je to trošku divný, že ty bomby vybouchnou, jakmile trefí toho nepřítele. Teďka to tam vybouchlo. A ne, že nezničej to, kam to dopadne. To letadlo prostě odlítne samo, jak se mu zachce, vůbec nečeká, že ho tam pošlu. Vybouchne. Teď tady bude boss. Bude ponorka, anebo loď spíš. Ponorka nebude asi první boss. On tady nebude žádný, no. Dlouho nic se neděje. To vypadá na bosse. A ještě bych si měl upravit obraz. Jo, je tady boss. Jenže já si to počkám, pauza. Jo, jde to. Já si upravím obraz, abych tady nehrál zase v mini okýnku. I když tohle je správná velikost, no. Kají trošku. Zase tady mám nějaký jiný okno, jak to, co to? No tady hejbu PlayStationovým oknem, no a teďka to budu mít rozhozený na PlayStationu. Teď jsem měl označenou Amigu, jsem hejbal s Amigou a teďka tam mám PlayStation. No to jsem asi přehnal, no to už je moc. Takhle nějak. Tak, teďka doprostřed. Stejně nahoře je to ještě blbě, tak ještě kousek. Takhle to bude lepší. Sice menu bude asi rozhozený, ale... Tak, můžu jít na bose. Teď na nějaký oko. Jo, to musím posunout až nahoru asi. Jenže on jde furt blíž, to je blbě. Ne, nejde. Už ne. No, tak to vypadá jednoduše. To je zajímavá věc. Je, se rozložil. Ono mě to zabilo, ta jeho troska. Tohle už vypadá hůř. Dělá to něco vůbec? Ono to asi nic nedělá. No tak to je lehký. No počkat, už to něco dělá. A vůbec ne hezký věci. Au. Co se tam nedá vyhnout. Já hrozně dlouho blikám, takže mě to zachraňuje, ale kdybych byl hned naživu, tak už zase nežiju.
Takže teď jsem dokončil první level. Přistanu. Proč jsou tam 4 nějaký přistávací heliporty pro letadlo? Nějaký divný letadlo. Ještě to jenom pro 2. Jo, takže level poušť. Co je? Proč nestřílel ty bomby? Já tady půl hodiny čekám, až ho sejmou. A on nic, on se tam střílí. Normálně. Střely pro letoucí nepřátele. To je všechno. Co tady ty koleje? Tady bude vlak, tady bude boss typu vlak. Ježišmarja. Ale tady, já tady mám problém s těma lagama, no. Ne jako, že by mě to zachránilo, kdyby tam nebyly. To budu muset hrát tu Amigu na plným okně, protože tohle se nedá. Ona je to třeba třetina sekundy, je to zpomalený, možná i víc. Doprava, ono až za chvíli se to hne. A pak už se nebudu moc na nic vymlouvat, tak nevím, jestli to mám dělat. Ježiš, no ale tohle to bylo přesně ono. Teďka nemusím půl hodiny se vyhejbat, protože budu blikat. Dobrý, to bylo hodně živý teda. Kolik mám životů? Mě to neukazuje kredity. Radši budu tady takhle nějak... Ne, nebudu. Ať jsem kde jsem, tak mě... Oni jsou tak obrovský, že jsou hned u mě. Pak pifne a je po mně. Takový ošklivý střely po mně hážou. Šedivý nicky. To jsem jako já, tamhle ten pilot napravo, jo. Ne. A je hromada děl, no tak to jsem chtěl říct, že to nedám, protože tady ty... Nemůžu sebrat to letadílko, ono tam dolítne a vybouchne. A proč ho nemám u sebe? To je asi nějaký bouchací letadílko. Některý je lítací a některý bouchací. No tohle se nedá přece přežít. To jenom vidím a už vidím, že to nepřežiju. Co to bylo? Takový zadní útok. No, oni to překryjou. Já mám teďka nesmrtelnost v chvíli. Kdybych ji neměl, tak už jsem 10x mrtvý. Tady musí být ještě nějaká bomba, tohle přece nemůžu vystřílet normálně. Dejte to sem. No, vůbec nevím, co se tady děje. Vyhazuju to letadílko náhodou sám tím, že držím. Ono tam chvíli u mě bylo a pak jsem ho poslal pryč. Se poslalo samo teda. Tohle nebude boss, ne? Nebo bude? Asi bude. A já ho nemůžu zabít. Jo, dělá mu to něco. Teďka budu chvíli žít, protože blikám. Využil jsem to. Ale teďka si myslím, že... To využijou oni. Žiju. Cípni. No, dobrý. To bych ještě mohl přežít, jestli on se úplně nezblázní. Úplně přestal střílet. Takový respekt ze mě měl. Když byli 2, tak si dovoluje. A teď bude bonus. Nebude, ani bonus mi nedali. Tak předtím byl další level a ještě bonus a teďka mi všechno sebrali. Já bych rád viděl, kolik mám ještě připojení, protože... Ale mám jeden život, ale kolik mám připojení... Už, nějaká džungle nebo co? Džungelský letadla. Kredity 2, teď to vidím. Už to nevidím a už mi to nikdy neřeknou, dokud neumřu. Uf. No jasně, ještě mě něco zabilo, ani nevím co. Ale tak by mě zabili tyhle, že jo, tak to je jedno. Já neblikám. Jak to? Víc jsem vždycky blikal tak dlouho. Nějaký ninjové. Nepřátelé ze strany, takže už ne... Ještě ze zadu zbývá. Aby to doklepli úplně. Takže teďka už nesmím být u kraje v obrazu. Bojím. Jo, tady jsou nějaký dělíčka. No tak ty v životě nemůžu trefit, tam ani nedojedu.
protože mám tak tlustou raketu, že k tomu kraji se nedostanu. Ale teďka... No chvíli letělo se mnou a pak... vypadlo. Teď mi ho zase sebrali. Bonus. No, jedno mi ulítlo, no. Teď už nebudu mít perfekt. To bylo celý, jo. Taký rychlý. A, letadílko mám. A teď, když budu držet, zmizí. No jo, já ho asi házím tím držením, sakra. Au. No teď ty děláte, to se přece nedá zničit a jsou mrtví, no. Zajímavý. Jau. Teď mě smete tady ze strany, teď porušují zase zákony. Tady hodím bombu, zbavím se letadílka, aha, ono to nezabilo všechno, ono to blikne přes celý obraz, ale zabije to jenom to tam, kam lítej. Ha! Teďka si se jich nebudu zbavovat, třeba mi to pomůže v přežití. No tak oni mě zastřelej pro jistotu. Teď jsem se ho chtěl zbavit a zbavilo to mě života. Divný pozadí. Kruhy tam. No, takže já tam, když už se konečně namířím pod to dělo, tak nevystřelí raketu. Tady nemůžu přežít. Taky, že jsem to nepřežil, no, nula kreditů. A radši hodím letadlo pryč. To bylo ještě jedno, aha. Jsem ho odhodil tak rychle, že ani nevím. A boss? Co to tady má? Aha, on to vybouchne. Jo, takhle. No, ještě nějaký naváděcí, nebo to ani není naváděcí, to asi lítá jen tak. Náhodně. No, tak tady jsem skončil. To nemá cenu utíkat někam. To má cenu se tady takhle snažit se ho zabít, dokud žiju, dokud blikám. Protože tomuhle se vyhejbat, to teda nevím. No, ještě tomuhle rozprsknutí. No, to byla jediná šance, prostě vletět do něj a pálit to do něj, protože vyhejbat se tam toho akorát méně trefím. Počkat, já budu radši ve střehu. Jestli ještě něco bude dít. No, nebude. Tak bonus už taky nebude. Dobrý. Dva životy mám. Ale že tady máme nějaký pobřeží. A tady ale nevidím vůbec možnost, jak se v tomhle zlepšit. Krom toho přehodit to na full screen. Tam bych měl lepší reakce, ale jako jestli bych to nějak dokázal pořádně vylepšit, to se mi úplně nezdá, no. Kdybych měl takovýhle malý letadílko, co tam lítá, tak kdybych byl velký, tak bych ještě viděl, že by to šlo, ale tohle to. Ale ta obrovská kysna, to je hrozný. No to je všechno, jo, ani se nezapíšu. Já jsem se vlastně pořád připojoval, takže jsem nahrál nula asi. Pauza. Formace. F1, nějaká formace? Změna formace s těma letadílkama asi. S, zvuky nebo muzika. To si přepnu na zvuky. Ale to je i na ZX Spectrum, nebo co to tam bylo. Zkusím, přepnu si to na zvuky. Furt to nejde. Teď to nejde? Tam furt hraje nějaká muzika, já chci normálně zvuky. S? F1, formace. Tak, dám si to na hlas. Ne. Oni mi kecali. To se nic nedělá. Já nechci hudbu. To je jak když to hraju potichu, nebo jako bez zvuku úplně.
Počkat, já zkusím escape. Nebezpečná věc. Ne, já se z toho nedostanu. Takže mám dva životy, ono mě to automaticky připojuje. Nebo jsem zrovna zmáčknul. Já to zkusím urychlit. Zapte mě, když tam zrovna nikdo není. No, dobrý. Teď se na to ještě podívám jednou. Zvuky nebo muzika. Jo, v titulcích. Aha, teďka. No to je divný teda. A ještě jako divně to napíše. No to jsou jako titulky. Muzika off, no dobrý, ale zmizni, ne? No to tam už bude po celou dobu, co budu hrát. Konečně stichla. Tam asi bude. No, konečně. Tak teď mi to půjde. Jak je to se zvukem? Dobrý. No, něco tam slyším. Já jsem si to dával potišejc. Tak. Teďka už všechno vím. Jak se s tím zachází. Takže uvidíme. Jestli se někam dostanu dál. Dej sem to letadílko. Teďka musím mačkat, abych ho neposlal pryč. No já to netrefím. Oni mi ho sestřelili, to jsem ho měl poslat pryč, to by bylo lepší. No, takže zase můžu držet, no. Mě by bylo aspoň nesmrtelný, když už ho můžu odvolat. No, jsem si všiml na poslední chvíli. Jak to, že oni střílejí zase zákon, když jsem blízko, tak nestřílet? Hrozný, teď nikdo nic nedodržuje. No, tady bude půl hodiny nic a pak bonus. Teď už nemůžu. Můžu střílet. Proč to letadílko blikalo? Blikal mu pravý motor. Já jsem to moc dobře viděl. Oni mi ho sebrou. Jasný. Půlhodinový bonus. Aby mi dali jenom body zřejmě. Kolik mám? Dva životy. Třeba, jestli budu mít perfekt, třeba mi to dá život. To jsem zvědavej. Si myslím, že ne. Ale kdo ví. Nic. No, doprčí se ještě mi tak zblbli. Že jsem zahodil letadlo, ale mám ho znova. Já se bojím. Bojím se k němu letět blízko, protože on může vystřelit kdykoliv. Kdyby byly ty zvuky nějaký lepší než ta muzika, to se úplně říct taky nedá, ale... Hele, dej to sem, tak. Mám pořádnou palebnou sílu. Že oni mi to očesají. Hoď tam tu bombu, tak. Jasně, přiletěj z boku a všechno mi sundaj. No. Tak já bych byl jenom tady takhle v prostředku a nic nedělal. Tak já můžu držet, co tady zase mačkám zbytečně. Prostě ke stranám nesmím. Dobře, budu se držet jenom tady takhle v prostřed, dokud nikdo nelítá. Jakmile už začnou, tak pak už vím, odkud jdou trošku. Zase půl hodiny nic. No, to je tenhle ten koulař. Ten je v pohodě. Můžu být tady dole. No počkat, koulař je v pohodě, ale on se pak rozloží. Ještě mě sejmou ty trosky, to známe, to teda ne. To musím být připravený. Tak, trosky mě nesejmuli, takže jsem na tom líp. Teď se musím... Teď jsem chtěl zabíjet jedno tu... Tohleto, aby to chcíplo co nejrychlejší. Jak jsem ztratil kde je kdo, takže to je to úplně jedno. To jsem přežil úplně náhodou. No, teď už jsem to nepřežil. No to jsem mohl... Jako, když to tam lítá tak strašně rychle, tak jako chápu, no. Že to nevyhnu, ale... Třeba nějakou haluzí jsem to mohl přežít, když už bylo hned po nich. Nula bodů, no. Super. Jsem se připojil. Se to připojí automaticky tím, že držím, no. T-
kam střílel, když tam jsem vůbec nebyl. On střílel dopředu. On si myslel, že tam pojedu, nebo co? Co to má být? Taková taktika. Ježíš, to bych od téhle hry nečekal vůbec. No zase. Oni spíš blbě poznají, kam já jsem namířený a střílejí tam, kde myslí, že jsem. Než aby jako vymýšleli dopředu, kam asi budu chtít jít. Tohle budu muset hodit. To se nedá. Jasně. Trefilo jenom jedno dělíčko snad. No, jak mě ho zabili. To má opravdu asi smysl je vyhazovat hnedka. A když se tady šetřím, tak musím mačkat za prvý. A za druhý mě stejně sestřelej, anebo mě úplně zabijou. A stejně nemám, tak to je lepší hned zahodit. Tohle, tenhle ten šílenec, nevím, co to má znamenat. Tomu se ani nedá vyhnout, no a teďka už vůbec. Prostě věc, která mě musí zabít. Počkat, ke kraji ne, v prostředku bejt. No, tyhle ty už nějakou chvíli letěly, takže se jich musím bát. Narušili strategii. No, jasně, 150 děl. Jako kdybych proti ním měl nějakou šanci. Takhle, když jsou ještě daleko, tak jakž takž to jde, a když tady nikdo jiný není. Ale jinak. No, co s tímhle mám dělat? Protože ty bomby házím jenom občas. Takže ty pozemní cíle se mnohem hůř zabíjejí. Ještě musím půl hodiny čekat, napozicovat se pod to. Půl hodiny čekat, než to konečně vystřelí tu bombu. Jsem všechno viděl, ale byl jsem prostě široký 100 metrů, takže se tomu nedá vyhnout. No a co teďka tady jako... Nevím. Se dostanu tak daleko jenom díky tomu, že strašně dlouho blikám po smrti. No a tady mi to minule náhodou vyšlo. Myslím si, že teďka už mi to nevyjde. Nevím, jak to, že nestřílel. A možná, že ho nějak paralyzuju, když do něj střílím, tak on přestane střílet, nebo je divný. A nebo to bylo spíš nějak náhodou. Náhodou vyšlo, že vůbec nestřílel. Teď zase vypadá, že střílí pod stejným úhlem furt. No bylo to zvláštní, ale naštěstí už jsem zatím. Radši budu ještě střílet, tady bylo někde nějaký překvapení. Že jsem přestal a oni tam vylítli hned. A teďka to naštěstí nebylo. Džungle, což zřejmě vůbec džungle není, ale já tomu tak říkám. Počkat, ke kraji ne, tady budou lítat určitě z krajů. Díru ve střeše, ale když jsem zebnul. Odlákaj pozornost, udělaj díru do střechy, aby se tam ten pilot díval, no a to jsou takový ty strategie. Žádný power up, nic, mi to nic dělá. Tam už pod ně nesmím, jo, to už je nebezpečný. Tamhle letadílko, to bych si rád vzal, hned bych ho poslal. Vůbec k ničemu mi to nebylo. Tak jsem ho poslal ještě jednou pryč. Tak máme tady zase bonus, ve kterém nemůžu umřít. Ale to je jenom kvůli bodům, to je úplně na nic. Jako možná, že za nějaký velký body dostanu život, ale... Život tady nic neznamená. Perfektno.
Hlavně, abych se někam zapsal, tak bych se nesměl připojit a to bych nesměl držet a musel bych mačkat. Což bych se možná připojil i tak, že jo, když bych zmáčknul zrovna, když jsem umřel. Musel koukat, když mám poslední život a jakmile mi ubyde, jakmile umřu, tak přestat mačkat rychle. Abych se nepřipojil. A nebo na ten poslední kredit nahrát nejvíc bodů. Což se asi nestane, protože to bude zřejmě u nějakého toho bose. No, takže by to konečně vystřelilo nějakou bombu. Ne, to už jsem nechtěl hodit po druhý doprčí, jsem si to chtěl trošku ušetřit, no. Jsem přemýšlel, jestli doleva nebo doprava, tak jsem zůstal stát. To není dobrá strategie. No, dobrá volba. A teď jsou zase ty terče na zemi. To budou nějaký sila s plynem. Nebo s ropou. No to nemá smysl. Zjišťuju, že ta muzika možná byla lepší než tohle. Než tyhle ty dva zvuky. No zase. Jsou úplně jako situace, kde nemá cenu se o nic snažit, jenom čekat na smrt. Jo, to je tenhle ten. Jak musím stát v něm a zabít ho. Protože jinak to nemá smysl. Takže jdu na to. Asi tady ještě mu to letadlo, hodím ho tam. No, oni ty modrý koule jsou opravdu naváděcí. Ještě ke všemu. Au. Nevím, do čeho mám střílet. Někde to bouchá. No, už to zeblo. Konečně pryč. Čekat budu ve střehu. Asi nic nebude. No. Jsem hodil tak rychle, že ani nestihnu zareagovat. A už na mě útočí. Počkat, zase nechodit ke krajům, ale teďka musím. Když tamhle je dělo a potřebuji se střelit. Zase nedá vyhnout. Ale myslím vážně tohleto. Tak. Budete útočit ze stran nebo ne? No to se nedá ani podletět. Já už vidím, že tam bude nebezpečí, tak to chci podletět a jít jinam. No teď, když to podletím, tak do mě nabourá. No to se nedá tohleto. Všichni střílejí jednu tu a tu samou střelu. No takovýhle mazec. Nevím. Nevím jak na to. Asi si dá tu nesmrtelnost. Což asi zkusím tady po tom pokusu, protože tohle to se přece nedá přežívat. No. Taková smršť. Zlatý japonský hry, kde je těch kulek asi tak o milion víc. A dá se tomu vyhnout. O, poslední kredit. A tady jsem nebyl, tohle si nepamatuju, tenhle ten most. Vypadá hezky. Takový jednoduchý nic, ale zajímavý. Je, jsem se zase bál, nevěděl jsem, jestli doleva nebo doprava. No, tak teď jsem se ani nestihl bát. Je, zase tyhle ty tanci, nebo co to je? Opravdu bez té nesmrtelnosti bych se nedostal vůbec nikam. Ne, nejdu k ním. Dobře. Teď jsem se asi za celou hru vyhnul nejvíce střelám. No, oni jsou úplně dole. A když jsou úplně dole, tak už nestřílej. Aspoň něco, no. No to se otočil a šel... Šel po mně, takže kdyby mě nezastřelil, tak by do mě naboural a bylo by to. Taký vzducholodě, kdyby si aspoň nestříleli. Aha, oni po mně hážou vrtule, jo. Oni je nepotřebujou. Ani se střelit nejdou.
Cípla, cípla. Bych mohl přežít, ne? To nevypadá úplně těžce. Se zrovna s těma vrtulema nezblázní. A nechte toho. A další level mi dejte. Bonus ani nepotřebuju. Tak mi ho nedali. To se úplně tak vážně nemyslel. Dobře, no. Tohle vypadá podobně už. Ne. Ježíši, takhle blbě do jedné střely. Ale budu mít aspoň nějaký skóre? Jsem měl docela. Zapíšu. Ne, proč? To nepotřebuju. Ko, je to pravda, že to nepotřebuju, no, ale... Tak proč tam byl ten žebříček? Od kolika byl žebříček? Já to urychlím, abych se podíval na žebříček. Co to je ještě novýho? ST Amiga z 80C64, jo. Já to urychlím. Chci vidět ten žebříček. Já jsem myslím 18 000. No, tak to jsem to viděl. Tak znova. Tohle ještě jedno. Teď. Aha. Dobrý, no. 200 000, jo. Jsou normální. To snad nejde ani. Ještě jednu věc zkusím, než si tam dám nesmrtelnost. Zkusím to dát pro dva. Urychlíme. Tak. Modrý letadýlko. No tak pro dva by to třeba bylo jednodušší, že jeden hlídá jednu stranu a druhý druhou. To bych chápal, že by se to dalo. Ale pro jednoho... No já to teda restartnu. Než já to neumím restartnout. Musím restartnout takhle. Už zase jsme u té věčné otázky. Reset nebo restart? Já jsem na to logicky nějak přešel. Nějakou dedukcí, co je správně minule. Reset. Asi reset. Zkrát dáme reset. No. Dám si to potichu. Dám si tady nesmrtelnost. Sakra. To nevypadalo dobře. Jsme se podívali počítači do paměti. Takový menší Matrix. A teďka to dohraju. Když to udělali takhle, aby to nešlo, tak využiju nesmrtelnost, kterou bych si jinak nezapínal. To na to, že mám nekonečno životů, nekonečno připojení, takže se zapíšu, protože nebudu vlastně se připojovat. No a teďka to bude extra nuda, protože já tady se vůbec nemusím ničemu vyhýbat, což bych se stejně ani nevyhnul. Takže to je jenom o tom podívat se, jak to vypadá dál, no. Kolik je tam levelů, jak daleko jsem se vlastně dostal. A tohle je zajímavý pozadí, to jsem si ani nevšiml minule. Ta silnice zatočená takhle do vody, zatopená. A už tam máme zase muziku. A i tam teda nebudu vypínat, no teďka už to ani nejde, ale... Protože ty zvuky tam byly asi dva zvuky, to je úplně o ničem. To i ta hudba má víc zvuků. Ježišmarja, jsem se lek mobilu. Čekám si tam na bonus a zebnu. Ale tentokrát mi to nevadí, mám furt 5 životů, takže se tady budu lítat na tu nesmrtelnost. A proč ty bomby? Oni lítají tak jako furt, ale když zrovna potřebuji třeba teď, tak nelítaj. Chvíli prostě vůbec nelítaj. To mi tady jde pustit dvakrát. Teď okam hoří motor. Bliká. Uhasil se. A můžu ho poslat. Pošlu ho.
Aha. Teď mu hoří motor. A kdybych ho poslal teď, tak už vybouchne úplně. Aha. To je zajímavý. Že on má takovýhle dvě použití, ale když ho nepoužiju po druhý rychle za sebou, tak ho můžu použít znova. On se jako opraví a může znova bouchnout. A ještě žít. To je zajímavá věc. To bych nečekal od takový hry teda. Takovouhle vymakanost. Perfekt, teďka mu hoří. Jsem myslel, že to byl nějaký kas, ale on je to opravdu funkce hry. Takže já si ho tady můžu nekonečněkrát vyhazovat, jo. Hodíme ho. Tak. No, nekonečněkrát. Teďka už bych ho neměl házet. Hoří. Počkáme, až to uhasí a pak ho zase zahodím. Jestli budu žít ještě v tu dobu. Už, dobrý. Hodíme, teď se to tam nahodí. No, já se vždycky namířím pod to, chci vystřelit a ono nic. A ještě, já jsem to chtěl hodit, když jsem byl pod nima, aby to zabilo všechny čtyři. Jenže já musím držet tak dlouho docela. Že než jsem to dokázal, tak jsem odlít pryč. Už to opravil, můžu ho zase zahodit. Mě tam zcvakli. Tak aspoň nemusím mačkat. Je pohodlnější, jenom držet. No na to vystřelí tři bomby. Raz, dva, tři. Pak půl hodiny čekám, než oni bouchnou. To je asi ten problém, že vždycky, když nemám, když potřebuju. Au. Tak, zabijeme. Hlavně se nedá ani pořádně reagovat, oni vždycky tak strašně rychle vystřelejí. No, se to rozprskne. Jenom čekám, jestli mě to trefí nebo netrefí. Au. Nemám stát přímo pod tím, no ale... No tak tuhle vůbec. Dvě za sebou. Tak. Abych řekl, že tam budou ještě takový dva levely. Maximálně. Zatím, co jsem se dostal. I když vlastně tam bylo to... Podle toho skóre by to šlo odhadnout možná. Tam byly obří skóre. To vypadá... Asi to jde hrát furt dokola, protože by tam bylo 100 levelů. No to prostě tady stojím a nestřílí to, protože ty bomby někde letějí. A potom už nemám čas tam bejt, protože oni po mně začnou střílet, tak já musím uhnout. No a oni tam zůstanou naživu. S tím nedá nic dělat, no, to mě trefí. Hodím letadlo. Původně myslel, že když ono takhle bouchne, takže zabije všechno na obrazovce, ale bohužel ne. Ale těším se, až se dostanu do toho levelu, kde jsem byl, aspoň uvidím něco novýho. Když už neuvidím nic novýho tady od těch nepřátel, protože předpokládám, že tam do konce hry bude jenom tahle jedna střela od těch běžných. No, tohle to vůbec nevím, jak mám normálně jako zabít. Když stojím celou dobu pod tím a mám nesmrtelnost, tak to chcípne, až když je to úplně dole. A když bych se měl ještě vyhejbat, tak to přece nikdy nemůžu zabít. Možná ve hře dvou hráčů, když by oba do toho solili, možná. No to přežil, jsem ani nečekal. Bych opravdu viděl, chtěl vidět, jak tohle někdo zvládá. A když je to taková konverze, tak on to možná ani nikdo nezvládal, oni to jenom prostě skonvertovali. Těžko říct, na jakou platformu ta hra vyšla originálně. Abych řekl, že na Amigu asi ne. Sega je tam napsáno, tak určitě ne na Amigu. No ale kdo ví. No, takže ty skóre vůbec nemusí odpovídat tomu, co je možný, nebo co tam někdo nahrál. Ale prostě to jenom nějak udělali.
proto to vypadá, jak to vypadá. A hotovo. A nikdo se nestaral už, jestli to jde hrát. Tak, dejte mi sem bose, ho sejmu. Ještě ne. Ještě mě zabijou párkrát. A pak, protože je to kreklí a ještě mám tam nesmrtelnost, tak se mi to sekne a neuvidím to stejně dál. Čekám nějakou takovou zradu. Ne, tak tyhle ty prostě opravdu střílej náhodně. Jak se jim zachce. Ale aspoň nestřílej tak úplně šíleně rychle s těma koulema, i když stejně je to nebezpečný. No, on přijede ke mně a vystřelí. A kdyby střelil přímo dolů, tak je po mně a nemám šanci vůbec zareagovat. No, teďka třeba, kdyby to mířil na mě. Mířil jenom o milimetr vedle, no. Tak, to bychom měli. Proč je to pro boha tak cukatý ten pohyb toho letadla? I tady, jak letím nahoru, jakový cuky. Teď? Co to je? To mohlo být krásně plynulý. Zase vidím v tom tu konverzi. No, tohle to mi řekněte, jak udělat bez smrti. Tam pod ně prostě nevlezu bez toho, aby mě zabili. Ninjové. A vždycky je to takový kus grafiky originální, která už potom nikde není. Což je zase zajímavý. Že není všechno furt jenom dokola. A tady byla někdy ta díra v tom stropě, která mě vystrašila a pak jsem kvůli tomu umřel. Malu. Teď jsem prostě chtěl jenom zabít tu vzducholoď, nebo co to je. Letadílko, ne, to zahodím. Si ho vemu. Teďka veselé umřu i s oběma. Tady bude bonus asi, no jo. Tady nemůžu umřít, takže tady nemůžu dělat nic. Takže on jim přišlo, jako, že ta grafika je moc malá, tak mě tady ještě zvětšili. Ale tady zase, tady to není žádná výzva, prostě jenom doleva, doprava, doleva, doprava. Držím, to je celý. No, jako, teďka mám pořádnou palebnou sílu a je mi to úplně k ničemu. Za první mě sestřelej. Za druhý nemůžu držet, aby to střílo rychle. A za třetí jsem hrozně široký, takže stejně mě sejmou. Je to už lepší se toho zbavit, zahodit to rychle. Aspoň něco to třeba trefí, možná. Než to prostě vyplejtvat úplně k ničemu. To jsem viděl už na dálku, dokonce jsem i čekal, že vystřelí a stejně mě to sejmulo. Můžu se vymlouvat na ten lak, ale bych se úplně nevymlouval. Bych se spíš vymlouval na tu hru. Máme sila, tady je ten ohryzaný barák, což vypadá jako kás. Tu díru ve střeše jsem nějak nezaregistroval. No nemá cenu ani uhybat, protože tohle to, co to je. Takovou dobu trvá, já jsem držel. Tady jsem byl a už tady jsem držel a letím, až teď ho to hodí. To je strašně dlouho. Tady opravdu nemá cenu dělat nějakou taktiku. Jenom to rychle zabít, to je nejlepší. On zabere půlku v obrazu. Přes druhou půlku v obrazu lítají naváděcí koule. A ještě do toho se rozprskává ten speciální útok. No, cukatura přiletěla. Přistane, nedoplní palivo, nic, body. Ale mám život, navíc. Kolik to mám bodů? Sakra, 540 tisíc, kde jsem to vzal? No, tak ono se to asi nahrá dáno.
Ale nedá se to přežít. Je to tak cukatý, že ani není vidět, že to má animaci toho naklápění na strany, když zatáčím. A přitom to tam je. No, jsem viděl, že střílí šikmo a že když pojedu zpátky, takže do toho nabourám a stejně jsem to udělal. Jsem se víc bál toho, co mě čeká před tím, než vedle toho. Než ta jistá smrt vedle. Než jsem to stihl hodit, tak mi to zabili. To hodil zase za obraz. Ještě by to tam mělo vyjet, ne? Když jsem to hodil jenom jednou. Ale když to hodím asi za obraz, tak už mám smůlu. Já bych řekl, že na... Jenže oni tam nepsali, že je to na nějaký konzole. Psali Amiga ST, ZX a Commodore. Já jsem chtěl říct, že když to bude na nějaký konzoli, tak tam bude víc tlačítek a jedním tlačítkem se budou házet bomby a druhým se bude střílet, což by dávalo smysl. A bylo by to hratelnější, i když to nemám rád. Tam bych mohl konečně, když potřebuju házet ty bomby, tak bych je házel. A ne, teďka jenom, teď mě zbývá jenom čekat, než je to hodí. Ale už jsem u toho mostu. A počkej, tady byl ještě boss, to jsem vlastně ještě zabil. Myslím, že jo. Ještě jsem byl v tom dalším a pak už uvidím něco novýho. Takže za 500 000 bodů mám zřejmě bonus život. Tak tomu se nikdy normálně nedožiju. Tyhle ty, co tam dělají? Oni tam nic nedělají, oni jenom přiletí a překážejí nebo co? Ty tlusťoši. A tady byla ta vzducholoď vlastně. Bomby lítají všude okolo, jenom ne do něj. Dejte sem už ty, už tam problikly, já jsem je viděl. Jedna chcípla, docela, jak to, že mě to nezabilo, letělo do mě, ten výbuch teda nic moc, to skoro vypadá jako, že jenom zmizí, teď mě to zabilo, no. Nic moc teda, to chce pořádný výbuch a ještě ty trosky, aby spadly dolů a udělali tam díru, a ne takovýhle prd a nic. No a tady jsem umřel hned na začátku, takže teď uvidím něco novýho. Au. No to nejde, když tady máte furt stejný letadla dokola, tak je úplně jedno, že umírám. A tamhle je dokonce starý známý dělo, ale v něčem obrněným. Tady nějaký nový most. Po kterým jedou tankové. No jestli je tohleto hratelný, tak leda pro dva hráče, protože nevím, jak mám tady sestřelovat všechno na obou stranách a ještě to přežít. Protože když to sestřeluju na jedné straně, tak na druhé straně se to množí a navíc tady to ani nejde sestřelit na té jedné straně všechno najednou. Tolik bomb ani nemám. Teď jsem si to chtěl šetřit, on to hned ulítne. Co je tohle zase 1, 2, 3, 4? Nějaký pásy nebo co? Počkat, tohle už bylo v prvním levelu, tady ta přistávací dráha. Nebude tady konec hry náhodou, neumřel jsem v posledním, to doufám ne. Ježiš. Tá se zametu. To vypadá, když to má, já nevím, 15 FPS, ani ne, že je to tak cukatý. 92 000 bodů. Au. Furt ty samý nepřátelé. Kdybychom aspoň změnili paletu, že by to bylo něco jiného. Nebo jako stejný, ale jiná barva. Nebo prostě, kdyby nakreslili novýho
nepřítele, nový letadlo, to by je taky neubilo. Jau. Aspoň, že to prostředí je pořád jiný. A ne furt dokola. Jako, ono se teda opakuje dost, ale jsou tam furt unikátní věci. No, oni tam stojí, já jsem si ještě pořád nevšiml, jestli po mně střílejí. Mně přijde, že ne, že oni tam jenom překážejí. Ty tlustoši. O, hezky. Hezky to tady zaspamovali. No a tohle, to, jak to mám prostřílet? A kdyby aspoň tolik po mně nešli, tak by to třeba šlo, ale... No teď to vypadá na bose. Tady se nebojím být v prostředku. To je... Kam mám střílet? Do tý... No tamhle, do těch, co odvírají. A střílej po mně. Ty střílny, jo. Takže tamhle jednu už jsem sejmul. Takže po mně bude střílet mým. No to je fajn, když můžu bosovi ustřelit takhle kus. A on pak je slabší. Ale že bych ho... Jo, trefuju ho tam. Mně se zdálo, že na začátku střílel něco mnohem nebezpečnějšího. Tak. A po něm. Tak co, byl to poslední? Já si myslím, že ne. Docukáme na základnu a uvidíme. Co by tam ještě mohlo být? Nějaký Egypt třeba. Nebo vesmír. Tam bude něco úplně podobného, jako bylo teď. Voda. Voda už tam byla. Sice ne takhle úplná. Ze začátku. No, střílejí všichni mnohem víc. Mnohem rychle. To nemůže přežít nikdo tady s těma střelama. Ani se s žádnýma jinýma. Kdyby třeba nestříleli všichni jenom po mně, ale nějak normálně, tak ještě možná by se v tom... Ale já furt v tom chci najít nějakou logiku. Si prostě naprogramovali tady poletěj tyhle ty a budou střílet pořád po něm. A hotovo. A je nám úplně jedno, jestli to přežije. Hlavně nám zaplaťte za konverzi a hotovo. Tak. A žiju nějak dlouho? Už ne? No. No, takže teď se to vyměnilo za zelený letadla. Tak teď už tohle je teda divný level. Tady není žádný pozadí, jen co jsem to pochválil. Tak to pozadí je jenom modrá rozmazaná plocha. A jinak nic. Tak to bude určitě poslední level, tady už jim nedošly nápady. Aby to nebylo tak krátký. Ale něco novýho. To jsem nečekal. Vypadá jak nějaký hradby. To ani neseberu na to, že bych to sebral ještě na někoho hodil. Budu šetřit. A házel jsem to, když jsem byl vpravo. Ale něco to trefilo aspoň. Já nevím jak tady na to, jak to mám zabíjet, když musím být pod tím a oni na mě střílejí rovně, no tak co s tím? Musím letět pryč a pak už to zase netrefím, když už nejsem pod tím. No. Tak, tady máme bose. Vypadá, že by mohl být poslední. Ale sestřel jsem mu něco moc lehce, takže to asi nebude poslední. A tohle je jako boss. A teď už to začíná být horší. Jo, teď už to chápu. Co to tam má za motající se válec? Už ho nemá. Tak to nemohu být poslední boss teda.
první fáze bose má dvě střílny, které střílejí vždycky jednu kuličku. To jsem viděl teda mnohem nebezpečnější bose. A hele. Že zničil jsem jim plány a svět byl vrácen, do světa byl vrácen mír. Takže jeden level mi zbýval, abych to dohrál. Ale to bych teda nedohrál, protože to vůbec není o žádném skillu, podle mě. Kor ten poslední level, kde to tam sypali všichni na mě. Ale takže bych ty předchozí levely si nazbíral životy. Ale tady ještě něco píšou. Oni mi to vymazali. No, takže udělali mi pomník. Ještě bych se měl zapisovat teda. Teď už rozhodně jo. To bylo možná ono, že jsem dostal pomník. Co je? To nebylo ono. Teď pojedu zase od začátku. A to nevypadá jako začátek. Já už ani nevím, jak vypadal začátek. Jo, je to začátek, tady ta kulatá silnice. No tak já si zase nezapíšu, protože nemůžu umřít. A ono to jede furt dokola. A teďka se mi zdá, že sypou mnohem víc. Kdy to už vůbec nepůjde. No takže nevím. Za mě hrozná hra, já bych tomu dal dokonce odpad, protože... Hrozně je to cukatý. Jsou tam furt ty samý nepřátelé dokola. Vlastně od začátku. Vlastně jediný pozitivní, co bych k tomu řekl, je to pozadí těch levelů, kromě toho posledního. Ale i v tom posledním to potom na konci napravili. Takže leda to ono, protože jinak je to všechno hrozný. Jedna zbraň, boční letadýlka úplně k ničemu, jenom k tomu, abych je mohl zahodit, protože mě stejně buď se střelej, anebo mě rovnou s nima zabijou a vůbec si nevyužiju. Nedá se s nima pořádně mířit, respektive jako, když je chci zahodit, tak musím dlouho držet, než je to vyhodí pryč. A to znamená dlouho stát na jednom místě, kde to chci hodit. Nebo si to načasovat tak, abych tam za tu dobu dojel. No to už úplně mimo. Takže vůbec... A když je mám jako využít na to, abych střílel, abych měl větší palebnou sílu, tak je to taky k ničemu. Protože musím mačkat a ono to střílit málo. Vůbec nijak extra mi to nepomáhá. Takže hratelnost nula, podle mě. A bosové jsou pěkný. Bosové jsou pěkně udělaný. Pěknou grafiku mají. Akorát ty jejich útoky jsou šílený většinou. Že se nedá pořádně zareagovat. Já jsem kolikrát u toho bose jenom stál a hlavně, abych do něj střílel, protože neměl cenu vůbec se snažit uhnout tomu jeho šílenému útoku. A co tady hrozně pomáhá, že jsem se dostal daleko, bylo jednak to, že jsem se mohl připojovat hodněkrát. A hlavně to, že dlouho po tom, co umřu, tak dlouho blikám a jsem nesmrtelný. Kdyby tohle tam nebylo a blikal bych třeba, já nevím, sekundu, dvě, tak se nedostanu snad ani z prvního levelu. No a co se týká zvuků, tak já vždycky, když ve hře byla volba vypnout si muziku a zapnout si zvuky, jak jsem si zapínal zvuky. Jenže tady to taky vůbec nemá smysl, tam jsou snad dva zvuky, jeden zvuk, nebo tři, možná střely. To ani nevím, jestli tam byly zvuk střely. Je tam výbuch, potom trefa do toho tvrdýho nepřítele, který tam přiletí a nic nedělá, jenom blokuje. No a možná nějaká střela, že tři zvuky, že by tam byly. No, tak to je úplně o ničem taky, no. A ty bossové jsou zajímavě zpracovaný, nakreslený. Tady ten má to oko, který mu musím posunout nahoru, on se pak rozloží. A pak už to vůbec nejde, že jo, protože on tam střílí úplně náhodně a úplně strašně rychle. No, takže... Levely dobrý, bossové hezky udělaný, ale hratelnost nula. A ještě to všechno takový strašně cukatý. A obrovský. Proč mám to letadlo tak obrovský? Teď všichni lítají ještě ke mně dolů. Takže já vůbec nemám místo, abych se vyhnul. No, takže škoda. Ale dávám tomu odpad, no. Protože ačkoliv to má nějaký výhody, tak hratelnost úplně nula. Prostě nemůžu dát hodnocení nějaký lepší než odpad něčemu, co se nedá hrát. I kdyby to, no, možná kdyby to vypadalo nějak úplně geniálně pěkně.
a nedalo se to hrát, tak možná bych tomu odpad nedal, no, kdyby to mělo nějakou jinou výhodu. A to už by pak nebyla skoro hráno. No, tak já to vypínám. Až najdu myš. Tak. A vylosuju hru na příště, ale nejdřív tuhletu odstraním ze seznamu. Potom posílím, nebo odečtu posílení platform. 27 až tady bude 26, tak. Potom vemu platformy, vylosuju nějakou, ze který budu losovat hru. A bude to... Bude to skoro Amiga, takže NES. To je tam čtyřikrát dokonce. Takže něco z NESiska. Odstraníme, přidáme. A vylosujeme. Tak. Jsem na to zvědavý. Tady určitě zase nebudu vědět. Ať to není podle seriálu. To je jediná moje podmínka. Mighty Bomb Jack. Oh. Bomb Jacka znám. To jsem hrál na Amize asi nejdřív. Možná ještě na něčem slabším. A na automatech v emulátoru. To je jako zajímavá věc. Divně ovladatelná teda, protože to je plošinovka, kde skáču, ale zároveň i plachtím. Tak jako řeklo by se, že lítám, ale nelítám, protože máchám křídílkama nebo pláštěnkou nebo čím a neletím vejš, ale jenom letím jako, že nepadám. A Mighty Bomb Jack to bude něco na ten způsob. Asi. Možná nějaký další díl, ale to asi ne. Nebo jiná verze. A ještě se tam dali dělat různý bonusy, protože já tam musím sbírat bomby, jak je to Bomb Jack. A ona vždycky jedna hoří. A když seberu tu hořlavou, tak za ní mám body. A když sbírám ty hořlavý, a vždycky se objeví jiná hořlavá. A když to sbírám normálně, tak za to mám prdlajs. Nebo málo bodů. Já vím, že tam jsou nějaký ty blbý nepřátelé, který po mně furt jdou a otravujou mi tam život. A ještě to bylo, myslím, na čas. Že časem tam přijde ještě čas. A ten mě zabíjí víc. No, jinak, tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit. Za to získat tady odznak pod kameru s nějakou schopností a vaší přezdívkou. Zároveň si vybrat platformu, kterou posílíte a ta se bude častěji losovat. Nebo hru na přání, kterou zahraju bez losování. A příště to bude nanesu Mighty Bomb Jack. Byla to docela hratelná hra, takže tady by to mohlo být taky dobře hratelný. Tak uvidíme.